Ať už se podíváme na Jitku Škarnecovou, tak ale výborné výkony Kateřiny Nežbarovy Prudkové. A teď už také výstřel pro závodnice Kateřiny Nežbarovy a konkrétně to byla za Express.cz s Kopým Bolín, Lucie Krupová a za Moravec tým Jana Tesařová, ale také Kamila Janů. To je za se startovým číslem. Kategorie karetek, 20 závodnic, 501 až 525, pohledové výsledky v prvním i ve druhém okruhu. Právě u této závodní kategorie budeme zvolit už po prvním kole. Tady to je Česká republika, kategorie do 23 let. Jana Čečíkarová, 427, je to první místo. A žlutý dres především výkladní pro závodní Cetanerová má třetí místo a bronz pro Karolu Štěpánovou. N1 tým, čas 1 hodina, 22 minut a 20 minut. Jaká bude taktika a jaká bude strategie závodníků, kteří tady budou bojovat o vítězství? Teď už můžete sledovat první lenotoču vrhatá. Závodníci také zmizí z našeho dohledu, tak abychom je viděli ve chvíli, kde budou projíždět do svého druhého úseku. Thank you.
tisíc nástrojů a teď nám tady odejí poslední letečné zatáčce. Roce 2003, Bůjovské tituly na mistrovství světa na mistrovství Evropy. Na třetím stupni a bronz vybojovala Dana Pospíšilová, Masarykova univerzita. Druhé místo a stříbrná medaile, kterou vybojovala Barbora Prudková, Univerzita Karlova. A ještě jednou Univerzita Karlova pro letošní šampionku akademického mistrovství České republiky, kterou se stává Vendula Kuntová. Právě teď předávání dresu s rukou Silvy Hřebíčkové z Fakulty sportovních studií Masarykovy univerzity a samozřejmě také medaile pro nejúspěšnější ženy akademického mistrovství České republiky. Stejně jako například v minulém roce. Tuto chvíli tedy pro tři nejúspěšnější. Ženy, kterými na akademickém mistrovství republiky jsou Dana Pospíšilová, Barbora Prudková, Vendula Kuntová. Akademické mistrovství České republiky a teď se podíváme mezi nejlepší muže. Na třetím místě se umístil a bronzovou medaili vybojoval Zdeněk Morávek, Technická univerzita Liberec. Stříbrnou medaili a druhé místo vybojoval Josef Schulz, ČVUT. A vítězem akademického mistrovství České republiky se v kategorii mužů stává za Jihočeskou univerzitu Martin Stošek. Martin, třetí Zdeněk Morávek a také na dálku Martin Stošek, který určitě získá svoji medaili i dres. Závodu, tedy pro rok 2017 a začínáme společně odpoledním programem a kategorií kadetek. Třetí místo, bronzová medaile a Adéla Holubová, MS Bike Academy Racing. Druhé místo stříbrnou medaili získává Zuzana Kadlecová, Adastra Sokol Veltěž. A mistryní České republiky mezi kadetkami se stává také bajkerka Adastra Sokol Veltěž, Magdalena Mišoňová. Dovolte mi ke stupňům vítězů pozvat primátora města Brna, pana Petra Vokřála, a za generálního partnera letošního ročníku společnost Strabag, pana Waltra Egra, který je členem představenstva této společnosti. Adela Holubová, Zuzana Kadlecová a vítězka Magdalena Mišoňová. Zůstáváme u dam a posouváme se mezi juniorky. Letošní bronzovou medaili vybojovala Jana Tesařová, Moravec tým.
stříbrnou medaili mezi juniorkami získává Kamila Janů KH Tour BH Bikes Team. A českou šampionkou mezi juniorkami se pro rok 2017 stává bikerka Express CZ Scott Team Kolín Lucie Krupová. Společně s primátorem města a zlatá Lucie Krupová. Po juniorkách se dostáváme ke stupňům vítězům opět, a to mezi juniory. Bronzovou medaili na letošním mistrovství České republiky mezi juniory vybojoval Jakub Šírolo Express CZ Scott Team Kolín. Druhé místo a stříbrnou medaili bere Samuel Jirouš, česká spořitelna Specialized Junior MTB Team. A česká spořitelna Specialized ještě jednou, protože novým letošním mistrem České republiky mezi juniory se stává David Zadák. David Zadák a jeho bike, tak jak je určeno vítězům mistrovství České republiky, abychom společně viděli, na jakých kolech a strojích se vyhrává titul mistra České republiky. Samuel Jirouš a David Zadák. A dostáváme se opět ke kategorii žen do 23 let. Bronzová medaile, třetí místo a Barbora Průdková Superior MTB Team. Druhé místo a stříbrná medaile, kterou vybojovala Adéla Šafářová Nutrend Specialized Racing. A vítězkou mistrovství České republiky kategorie žen do 23 let se stává za sramami ta strek Jana Čečinkarová. Tři nejlepší dámy kategorie do 23 let s primátorem města Brno, panem Petrem, kterými jsou Barbora Průdková a Adéla Šafářová. Díly také nejenom medaile, dresy, ale také vouchery těm nejlepším závodníkům, kterými jsou Matěj Průdek, Lukáš Kobes, Jan Rajkard. Kategorie ženy elite. Nabitá kategorie, souboj v šesti kolech a kategorie ženy elite, tak když tato kategorie, tak pět nejlepších závodnic mistrovství České republiky. Pojďme nejprve od těch závodnic, které jen těsně nedosáhly na stupně vítězů. Na pátém místě Hana Ješková GT Opportunity Brno. Čtvrté místo a Pavla Havlíková KC Kooperativa Jablonec nad Nisou. Žena, která v minulosti dokázala dvakrát vyhrát titul české šampionky a stupně vítězů, loňská mistryně, letos bronzový stupeň pro Karlu Štěpánovou N1 Team. Výborný výkon, druhé místo a stříbrná medaile, česká spořitelna Accolade a Jitka Škarniclová. Letošní vítězkou mistrovství České republiky cross country horských kol se stává bikerka Cliff Pro Teamu Kateřina Neš. Tohle to je opravdu hvězdná sestava, jakou můžeme vidět na mistrovství České republiky.
I pokud bychom se podívali k dámám, které jsou jen velmi těsně pod stupni vítězů, jak už jsem zmiňoval, Pavla Havlíková dokázala v minulých letech také vyhrát titul české šampionky, tentokrát ale Kateřina Neš, paní Jana Malá, náměstkyně hejtmana Jihomoravského kraje, teď gratuluje a předává také dres společně a zlatá Kateřina Neš. Fotografie máme pořízeny, protože tohle to byla opravdu výstavní sestava těch nejlepších žen na mistrovství České republiky. A teď se dostáváme také k nabité kategorii muži elite. Skvělé souboje i tady, zaslouženě od pátého místa. Páté místo Symbio plus BMC a Martin Stošek. Čtvrté místo vybojoval skvělým výkonem biker Kelly's Bike Ranch týmu Marek Rauchfuss. Skvělé, skvělé, skvělé. Jdeme si ale pro stupně vítězů. Bronzová medaile v letošním roce Express CZ Scott Team Kolín a Tomáš Paprstka. Oboji druhé místo. Skvělé druhé místo a skvělý výkon biker SRAM Mitas Trek Jan Škarnicl. A vítězem letošního mistrovství České republiky v kategorii muži elite se stává stejně jako minulý rok biker Specialized Racing Cross Jaroslav Kulavý. To, co platilo o ženách, platí teď také o mužích. Maximum, co můžeme v tuto chvíli vidět, a na pódium opět vítám pana Waltra Egra, člena Rauchfuss, Tomáš Paprska, Jan Škarnicu, Jaroslav Kulhavý. Mistrovství, na které se bude určitě, co se týká skvělých závodníků, hodně dlouho vzpomínat. Pro tuto chvíli děkujeme našim předávajícím, my ale pokračujeme dál. Strabag Český pohár cross country horských kol pro rok 2017 teď pozná také celkové vítěze a také ty, kteří skončí na druhém a třetím místě po šesti závodech. Pojďme rychle na to a buďte tady společně s námi. Na třetím místě mezi kadetkami Tereza Obořilová, Drahanský sport tým. Druhé místo za letošní rok Adastra Sokol Veltěž a Zuzana Kadlecová. Suverénní vítězkou, 6 závodů, 6 vítězství, bajkerka Adastra Sokol Veltěž, Magdalena Mišoňová. Strapakovka sezóny, Tereza Obořilová, Zuzana Kadlecová, Magdalena Mišoňová. U dívek zůstáváme, dostáváme se o jednu kategorii výš mezi juniorky. Třetí místo, 6 závodů a Lucie Krupová, Express CZ, Scott Team Kolín. Druhé místo v celkovém hodnocení obsadila Jana Tesařová, Moravec Team. A vítězkou mezi juniorkami v sezóně 2017 se stává za Ivar CS Autor tým Tereza Vaníčková. Letošní mistryně Lucie Krupová nejela jeden závod, jinak také vyrovnaný. Stupně vítězů teď budou patřit třem nejlepším juniorům, také nabité startovní pole. Třetí místo obsadil David Zadák, Česká spořitelná Specialized Junior MTB tým. Druhé místo mezi juniory a Ondřej Hátle, Express CZ Scott tým Kolín. A vítězem kategorie juniorů se stává za Express CZ Scott Team Kolín Jakub Šírl.
Všech šest závodů se počítá. Je to hodně nekompromisní. Závodníci opravdu nesměli vynechávat tak, aby se dostali na stupně vítězů. A společně s našimi předávajícími také ceny od partnerů a poháry nejlepším v kategorii juniorů, kterými jsou David Zadák, Ondřej Hátle, Jakub Šírl. Gratulujeme a těšíme se na další vaše výkony. Posouváme se ke kategorii do 23 let, kategorie žen. Na třetím místě v letošní sezóně Tereza Tvarůšková, Kraft Rocky Mountain Factory Team. Druhé místo a Barbora Průdková, Superior MTB Team. A vítězkou letošní série Strabag českého poháru kategorie U23 ženy se stává bikerka Nutrien Specialized Racing Adéla Šafářová. Teď už je to také kompletní. Luboš Vidlák, Jana Malá náměstkyně, hejtmana Jihomoravského kraje a také Pavel Dvořák, radní městské části Brno-Střed. Nejlepším v kategorii do 23 let teď blahopřejí právě oni. Tereza Tvarůšková, Barbora Průdková, Adéla Šafářová. Zůstáváme u kategorie do 23 let, dostáváme se teď mezi muže. Třetí místo v celkovém hodnocení, biker N1 týmu Jan Vastl. Druhé místo vybojoval za Sram Mitastrek Josef Jedínek. A vítězem kategorie do 23 let mezi muži se stává za Superior MTB tým Matěj Průdek. Jan Vastl už také přichází skvěle, tak už máme kompletní trio závodníků. Jan Vastl třetí, Josef Jelínek druhý, Matěj Průdek první místo. To vypadá mezi nejlepšími muži kategorie do 23 let. Jan Vastl, Josef Jelínek, Matěj Průdek. A kategorie žen elite. Tentokrát už pouze tři nejlepší závodnice v tom obrovském startovním vyrovnaném poli. Na třetím místě se za sezónu 2017 umístila Lucie Veselá GT Opportunity Brno. Druhé místo vybojovala bikerka Nutrien Specialized Racing Adéla Šafářová. Výborné výkony, na kontě dvě vítězství a také jedno, dokonce dvě druhá místa. Prostě skvělé vyrovnané výkony a právě proto vítězství v kategorii žen pro bikerku Česká spořitelna Accolade, který jou je Jitka Škarniclová. Lucie Veselá, Adéla Šafářová, Jitka Škarniclová a teď také Pavel Dvořák, Jana Malá a Luboš Vidlák na straně předávajících. Dámy nás ale v kategorii žen opravdu hodně, hodně zajímají, protože to jsou tři nejlepší. Ještě jednou Lucie Veselá, Adéla Šafářová, Jitka Škarniclová. S
Strabag Český pohár poznala nejlepší ženy a dostáváme se do velkého finále. Poslední vyhlášení letošního roku, opravdu, co se týká závodiště a i hned po výkonech představených závodníků. Teď tedy konkrétně muži elite a tři nejlepší závodníci společně s kategorií, která je také hodně, hodně nabitá. Třetí místo po šesti závodech v letošní sezóně vybojoval Matěj Průdek Superior MTB Team. Druhým mužem celkového pořadí se stává Biker Express CZ Scott Team Kolín Tomáš Paprstka. A vítězem kategorie muži se stává za rok 2017 za SRAM Mitas Track Jan Škarnicl. Tři nejlepší muži kategorie muži elite, Matěj Průdek, Tomáš Paprsta, Jan Škarnicl. Ještě vydržte, máme stále na stupních vítězů, tak tohle je vůz, který získají celkový vítězové Českého poháru a dostáváme se za několik málo okamžiků k vyhlašování. Ještě vydržte společně s námi za 20 vteřin, ať uděláme pořádnou atmosféru těm závodníkům, kteří byli, a mezi muži Jan Škarnicl. Tak ještě jednou Jitka Škarniclová a Jan Škarnicl. Hyundai Tucson, vůz propůjčený na půl roku zdarma. To, co můžete vidět teď po vaší levé ruce, pokud jste diváky, po pravé ruce, pokud jste vítězi, a zároveň drezy pro celkové vítěze Strabag Českého poháru roku 2017. Jitka Škarniclová 272 bodů, dvě vítězství, dvakrát druhé místo, jednou třetí, jednou čtvrté. Bikerka České sportovny Ecolej, tedy první místo. Jan Škarnicl dokázal být také dokonce třikrát na druhém místě, jednou třetí, čtvrtý. Skutečně vyrovnané výkony a tohle to je cena. Dres pro vítěze Strabag Českého poháru a Hyundai Tucson na půl roku. Právě pro vítěze Jitka Škarniclová a Jan Škarnicl. Aspoň si nebudete závidět. Jsme rádi, že jste byli společně s námi po celou...